Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 69, 77, 5, 47, 19, 57, 52, 44, 31, 38, 48, 34, 74, 53, 33, 56, 54, 60, 37 a číslo 11. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 8, 5, 3, 8 a 6. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.